Labská nábřeží opět po roce ožila jazzovou poutí. V parku u Novákových garáží i prostoru před muzeem východních Čech sledovali jazzové muzikanty desítky příznivců této muziky. Já k tomu jazzu teprve přičichávám, no, takže pro mě to je nová záležitost, ale beru to jako, že to patří Hradci a užívám si to. Chodíte pravidelně na tuhle jazzovou záležitost? Chodím, ale nejsem z Hradce, takže v České Lípě máme jazzový klub, takže tam, když jsou koncerty. Organizátoři nabídli příznivcům klasický jazz, ale také jeho nové alternativy. Letní jazzová pouť s podtitulem Nábřeží jazzová je jednou z akcí letních hradeckých nábřeží zařazených do cyklu Kalendárium Regina. Nabízí procházku jazzovými proudy a hudbu, která již druhé století okouzluje muzikanty i posluchače.